Ahoj, lidé dobří. Uděláme si ramorovou, a tomu budu říkat cihlou, protože jsem si na to připravila takovouhle tu formu cihlu. Vyslala jsem si ji papírem, tak teď si připravíme těsto. Tady na mísu jsem si dala recept z ní na hrnky. Já jako vždy používám tyhle moje oblíbené sklenky. Tak dvě ty sklenky hladké mouky. Jedna sklenka cukru. Mám tady dvě vejce. Teď přidám kelímek bílého jogurtu, tenhle má 150 gramů, ale když budete mít jogurt ovocný, tak to vůbec nevadí. Tak to vůbec nevadí. Tak, to je kelímek jogurtu. Půlku toho kelímku oleje. Jeden prášek do pečiva. Mouka, cukr, vejce, jogurt, olej, prášek do pečiva. To je všechno. A teď si z toho všeho vymícháme těsto. A protože normálně používám tohle těsto takhle, jak vyjde hustější, ale dneska potřebuju to těsto řidší, tak já si přidám proti receptu trochu mléka, protože z toho chci dělat ten mramor a tak to těsto potřebuju řidší, ne až tak hustý. Tak, těsto mám vymíchané, abych vám ukázala, jak na řídko mi to vyšlo, jsem si to takhle úmyslně tím mlékem nařadila. A teď očistím měchačku. Tady mám tu moji formu cihlu a polovinu toho těsta si vleju do té formy. Tak, stáhnu ze stěn, co tam ulpělo. A do zbytku přidám, no, tahle byla vrchovatá, tak ještě půlku, takže 1,5 lžíce kaká. A teď už si na to vezmu metličku a vmíchám to kakao do toho zbylého těsta tou metličkou. Jak mi to vylítlo na tu ruku, podívejte.
vlastně z těch rohů to musím vytáhnout. Tak. A to hnědý těsto teď přeleju na to bílý. Bylo nějaký divoký kakalo. A teď začnu převalovat. Troubu mám na 180 a jdeme péct. Jak dlouho vám nepovím, až to bude hotový. Až to vyndám z trouby, tak pak vám povím. Tak, naše mramorová cihla je hotová. Ještě do ní píchnem. Sucho je hotová. V troubě byla 45 minut, takže 180 stupňů, 45 minut. Teď ji pěkně přikryju a nechám vystydnout. A tady máme naši mramorovou cihlu. Už vychlazenou, takhle krásně nařezu, vypadá, no a takhle pěkně z toho vzdálí. Dobrou chuť!